Dámy a pánové, nyní se podívejte, přichází nový živočišný druh Leonis machalvis. Ano, ano. Máš fičák, že? Mám tu fičák, už tady bylo ledasco, ale takový úkol jsem ještě neměla. Ano. Protože teda takhle sebevinovou píseň jsem ještě v životě nespívala. Přídělka budou? Budou. Ne. Tlačit ramena dolů, pevný záda. I wanna fly, I wanna drive, I don't know. Ona to tak jako zpívá jakože jemně, ale nemá to ani fistulku. Takový něco I can be dead. Ty jo, ale je hodně drsná. Je hodně hustá. Ukaž. Takže jako... jako otrý, jako tak ukaž. Tam... jsem neskrutná, jsem svá. Vždycky dostanu 10 z 10, protože jsem tak půvabná. Leona Machálková. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo? Jenom ty hezký věci.